Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. No. Váva viva, přátelé, kamarádi, podpiva z Tákistán, třetí osoba. Ano, ano, venku vedro jako na poušti, tak jsem si řekl, že bych tematicky si mohl zkusit Tákistán. Tohle to byl nicméně jediný server, kde bylo, řekněme, plus minus tak 70 online hráčů nějak, tak to bylo, myslím. Relativně vanila, ale je tu Codelock, no ale tak hold, prostě to zkusíme i s Codelockem. No a uvidíme, co se nám tu přihodí a nepřihodí, takže se přátelé kamarádi hezky posaďte a jdeme na to. Jenom bych nás zdůraznil, že mapu Tákistán jsem hrál jednou a to když vyšla. Takže ji vůbec nemám nachozenou a vůbec nevím, kde co, jak najít a podobně. No takže to bude taky objevování docela, což. Aha. A tamhle je civilizace. Šup tam, hodem tím směrem. Ale kohout pouštní nějaký, jo? Ha, vidím tě. Dlouhej klacek si vezmu přeci jen. Kdybych potřeboval rozdělat oheň. Ale to bych si měl ještě naškrábat kůru, ne? Jestli vůbec tady někde... Nope. Nope. Cože, on ji nechce jako vzít? Nope. Aha, tak tady... Tady se kůra přilepí rovnou k zemi, očividně. To je nějaký divný. Ale tak co, asi je to schválně. Kladivo, no jo. Sukni, no, tak je nepoškozená, veď. Tak módní policie může zasahovat, co to sakra mám na sobě. OK, no. Schnělá paprika, ale budíš. Kamínek si vezmu a ten baťůžek bych prosil. To jsem úplně nepotřeboval, ale tak dobře, zavaž. Sušený mlíko, ano, mňam, mňam. Pokračujem dál, tady jsem úplně nic extrémního neobjevil. O. Oh. Čelovka, Škoda jí tady nechat, veď. Na hlavu, spíš na ksicht, ale. Tamhle jsou další domečci. Nic. Jo, vajs. Si to kladivo zničím o ty zombíky, tyjo. Tady se můžu nabombat, výborně. Tu vodu tady nesmím podceňovat, mám takový tušení, že stejně jako je na Namalsku hrozná zima a zabíjí vás, tak tady vám hodně rychle ubývá zase voda, jak je tu vedro. Takže je třeba se hodně nabumbat. Turistická bunda, jo. Džíny, hele. Čepice zimní. To nevím, jestli je dobrý jako se tu oblíkat. To bych tu měl spíš být trošku nalehko, asi ne. Dobrý, nic. Nic dalšího už tu nevidím, pokračujeme. Jau. To nic dolů zase, šup, šup, šup. Budík, no, tak to víš, ten zrovna potřebuju. Ne, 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 nic zajímavého prostě. Ani užitečného nic. Počka, tady nevede žádná cesta, to vede jenom zase zpátky. Oj.
No, tak to tam takhle nějak přeběhnu přes kopec. Jo, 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 oáza nějaká zelená přede mnou, no. A nebo je to Fata Morgana. 20 minutes later. To očíhnu úplně od začátku, ať mám větší šanci něco najít. Teploměr. Paráda. Hele, to chci. Terejže, ano, ano, ňami, ňami. Jo, páčidlo na zombíky, to bych se klidně vzal, tak. Ah. Laho, na té střeše. Ten nemůže mít nic. Tomu nevěřím, že by něco měl. Pro. Cože, cože, cože? Kam běžíš ty jeden bochmelko? Cože? What? Kam běžíš? No? Herko, co to bude? Ten jestli mě nařeže, tak jsem kaput. Jak si nemám se čím zavázat, že jo? Takže trošičku ve výhodě, doufám, že má třeba hlad a žízeň a že zdechne za chvíli, ale to asi úplně nemusí jako vypadat, no, takhle což. Co nemusí být vůbec pravda, ten jak najde kver, tak první co bude, tak mě pěkně rozstřílí na hadry. Musím ho prostě předběhnout tady v tom lucení. Tamhle je na střeše, hele. Dobytek jeden. Hlavní je, že je někde za mnou. Takže musím pofrem pobrat, co se dá. Myslím, bude teda co. No, nic tady v podstatě jako není. Když to nejde zavřít. Jde. No, mně to přišlo, že mi to nabídlo. Ježiš. Co to je chaman, jo? Tady byl, nebo co to? Jako šaman. Improvizovaný kopí. Ale on má to městičku. No to si děláš srandu. Aha. Dvě krvácení, tak to jsem v loji, kovboji, jako to jsem vůbec nepotřeboval tohle. Vůbec nevím, co s tím budu dělat teda, Musím se zavázat špinavým. Zásobníček jenom, jo. Oh, nice. No to kopí nevypadá, že úplně jako blbý. Jak s tím rychle máchá. Že už mám poškozený boty, tak do gumovek. Běhat na pláži v gumovkách, na pláži. Běhat na poušti v gumovkách je úplně skvělý. Ale. To se málem přehlíd. No vidíš, to je jeden náboj v tom mám. To není moc, ale je to lepší než nic. Co to je? Náboj do brokny, .
Tamhle běží někdo. Se zrovna zavazoval. Je tamhle daleko. Jestli to on teda. Co to je tamhle běží, to je on. Asi jo, na té silnici. Jo, že bych po něm vystřelil. Sakra. Moc rychlej. Netrefil. Teď mě rozmašíruje. Just kill me, man. What? Why? Just kill me, man. Cause I don't have bandages enough to fix this. Really? I just have one use. Oh my god. Are you not going to kill me? How old are you? I am 14. Sounds like. Did I hit you? I don't know. Someone shot me. Hey, it was me. Now I'm blinking red. Ah. Yes, it was a hit. You got me bad. Really? Good shot, man. Yeah, yeah. Oh my gosh. I'm blinking red now. I'm sorry. Like, it was a good shot. No, it's fine, it's fine. If you want to go together, I would really like that. Because I'm pretty new to this map. I have this gun, but I don't have ammo for it. I have ammo. That's all I have. You do? Yes. Do you trust me? That was a tomato. Do you have a magazine or you have only... Yeah, I have a magazine. I have two magazines, but I do not have any ammo. It's 9 times 19, isn't it? Yeah, 9 times 19. Thank you. Oh, thank you very much. Tak schválně, jestli mě teď oddělá. Mně se ho trošku zželelo, mladýho hocha. Jak jsem na ní byl ošklivý a postřelil jsem ho. Do you have any other weapons than the Derringer? Because I have some rubber slugs, if you need for like no, a shot. No, nothing, just Derringer. What's your name, my friend? You can call me Eric. Eric. My yes. name is. What's your name? Pavlíček. Okay, Pavlíček. Pavlíček. Is that yes. good? Pavlíček. Yes. Sounds nice. Thank you. Yeah. What country are you from? Czech Republic. Yeah, I'm from Sweden. All right. Oh, I see a guy in front of us. Someone is running. Oh, is he geared? I see just one dot. Nothing more. Oh, behind. Someone is running. Hey, take a look behind. Hello. How are you? Oh, be careful, Hello. Be careful. He's not friendly, I guess. If it's a guy I met before, we don't have a guns. What do you want from us? And we don't hear you. I have no ammo. What? Behind. Look around. Behind. Shoot them. Shoot them. Oh, doufám, že zastřelil. Eriku, jak na nás naběhli ze stran. I got you, man. Oh, perfect. Good job, my friend. Alright. Ježišmarja, ono se mu to povedlo. I have your full trust now. Oh yes. Oh, good job. They deserve to die. Yeah. It was close though. It was. Got me back to blinking red. Ještě jsem mu dal ty náboje, tyjo. On by to jinak tady asi nepobídal. Okay, let's go. Jinak bysme byli pěkně mrtvolní. Chlapec 14 lety umí anglicky líp než já, no to je ostuda teda.
To je ostuda, že jak jsem se nedokázal za svůj kratěhučký život naučit mluvit jako on minimálně. No jo, je to šikovný chlapec. I have two chickens, but yeah, depends if you are hungry. Yeah, I also have a chicken, but it's up to you if you want to cook them now or save them. I don't need it right now. Me neither. I think it's a mill base further up here. On the other side of this town. Alright. Heli crash. Yes. Do you want to go for that or? We should try it, but we are not really healthy, but doesn't matter. Dead zombie. Dead zombie, we didn't kill him. That's from someone I told you last time. I see someone, but yeah. Oh, he's there's there. There's a guy. There's a guy. Do you see him? Yeah, I see him. Do we see if he's friendly or shoot? I don't really know. I don't really know. Oh, he's knocked down. Maybe he's knocked. Alright, he has nothing really. Oh, okay. Then let's just leave him. Hello, ma'am. Oh my god. Oh, guys, kill me. He's dead. Now we need to run. All zombies are gonna come. We need to run. Oh shit! Oh shit! Alright, someone is sniping. Someone is sniping. Oh yeah, yeah. Nikdo nás teď začal snipit. Where are you, man? I'm here, behind the wall. Oh, damn it! A jsem mrtev. Ježkovi oči, no to byla storka s Erikem. No, nevadí. Tak tohle to byl taky stán docela zajímavý. Uvidíme, jestli si ho dám ještě někdy potom nebo ne. Zatím si mějte fanfárové, přátelé, kamarádi, dík moc a čago, čago, čago. Thank you.